Vodafone letos zase odměňuje všechny své zákazníky. Ostatním aspoň náš psychotronik vyléčí bolavé srdce. Zmíjí dlaník vám proudí dobro. Vaše srdce opouští zloba. Teď už nebudete závidět, co letos dostanou všichni zákazníci Vodafonu. A příště se podíváme na žlučníčky. Kolik let jste s Vodafonem, tolik měsíců 20% navíc. Platí pro každý načatý rok.